nebudeš na něho šahat, je pod proudem, jo? Jak doskočíš na tu ocelovou plošinu, tak uděláš dřep. Ještě, Kačabo, ještě nám jednou dáš takový dárek, tak ti ho zaplatíme taky. Káťo, no tak to jako, to se nedá. To. Máš to u mě schovaný, jen počkej. Trošku se ještě jenom se zepří. Stenku, na to hlavně, jak se ho držíš pravou rukou, se pak nejistíš, jo? To, co vede svýsle na vrch Kláďovi, jo? Já? No? A to ukáž. Jo, ukáš, jo. To je jedno. Já to se jenom šplex. Víš, co jsem myslel, no. Až na to, ano, přesně tak. Tam, jak ho držíš, tady, na to se musí zapnout. Takže se otoč, čelem na Láďu, jo? Tak, jo.